Olympionici v Naganu mají náš obdiv. Paralympici však potřebují podporu. Československá obchodní banka, oficiální sponzor českého paralympijského týmu. Večer, vítejte v olympijském studiu na Kavčích horách. Scházíme se tu po 16. Před námi je tedy poslední závěrečný den zimních olympijských her, který bude korunován jednak slavnostním zakončením, ale hlavně velkým dnem českého hokeje, finále olympijského turnaje, olympijského hokejového turnaje století, největší vůbec hokejové události v dějinách tohoto sportu. Víme, že celá řada z vás se chystá při této příležitosti vyrazit do ulic, že scháníte různé odznaky národní hrdosti a různé symboly, které by i navenek ukázaly, jak držíte našim hokejistům palce. Já jsem si při této příležitosti dovolil vypůjčit jeden z nejslavnějších dresů české historie. Je to replika toho dresu, ve kterém čeští hokejoví reprezentanti před necelými dvěma dny v semifinále vyřadili Kanadu. Snad jim to přinese štěstí. Já doufám, že ta obrovská síla vás, kteří držíte palce u televizních obrazovek, všude možně, u všech možných příležitostí nebo u rozhlasových přijímačů, že ta ohromná síla se nějak telepaticky dostane do Japonska a že tu vaši podporu naši hokejisté nadálku ucítí a snad to i dobře dopadne. Konec konců, pokud se to podaří, podaří se také jedna taková zvláštní a kuriozní věc, protože asi jste zachytili už to, že český národ si v duchu své tradice a dobrého smyslu pro humor přejmenoval už poslední hokejové události za vítězný únor. Doufejme, že bude skutečně vítězný. Ale hokejové finále samozřejmě není jedinou náplní dnešního olympijského studia. Kromě toho zápasu mezi Českou republikou a Ruskem uvidíte mimo jiné i další věci. Začínáme jako vždy už za malou chvíli olympijskými ozvěnami, které přinesou zpravodajský souhrn 15. dne zimních her. Krátce před jednou hodinou se budeme naposledy věnovat běhu na lyžích. Před námi je závod mužů na 50 km volnou technikou. Po jeho skončení nám vznikne ve vysílání určitá, řekněme, pauza, kterou se budeme snažit vyplnit naladěním vás na finále hokejového turnaje. Ve 3 hodiny a 45 minut jsme zařadili do vysílání sestřih dosavadního průběhu hokejového turnaje zimních olympijských her. 5 hodin a 35 minut už to přijde, krátce před tím nás navštíví ve studiu Jiří Hrdina a Miloš Holaň a budeme si samozřejmě povídat o ledním hokeji. Krátce na to, tedy zhruba v 5:35, přepojíme do Nagana a sledovat budeme velké finále. Po tom zápase nás čeká ohlédnutí za vrcholy zimních olympijských her v Naganu a u těchto zážitků, u tohoto připomenutí, zůstaneme až do 10. hodiny dopolední, kdy je na pořadu slavnostní zakončení 18. zimních olympijských her z Minami Parku v Naganu. Ve 14 hodin a 30 minut jsme zařadili do vysílání ještě jednou záznam utkání Česká republika Rusko. To samozřejmě, ať už to dopadne jakkoliv, abyste se mohli podívat ještě jednou a už v klidu na to, jak se to vlastně všechno seběhlo. 18 hodin a 10 minut potom v tradičním čase přijdou olympijské ozvěny se zpravodajským souhrnem všeho podstatného dění ze 16. dne zimních her. Scházet nebude ani pohlednice z Nagana. Slavnostní zakončení vám potom nabídneme ještě jednou ve 22 hodin a 15 minut na programu ČT1, tedy v době, kdy obvykle vysíláme ten tradiční nedělní sportovní blok. A dostáváme se k pondělnímu programu, kde jsou určité změny a mimořádná vysílání. 15 hodin a 45 minut se totiž rozjede další mimořádné vydání olympijského studia, ve kterém budeme
očekávat přílet sportovců, přílet hokejistů a přílet Kateřiny Neumannové, zkrátka všech úspěšných, kteří nás reprezentovali na zimních olympijských hrách v Naganu. Takže vám přineseme bezprostředně tu atmosféru z ruzínského letiště, stejně jako z jejich přijetí na Staroměstském náměstí, kde se chystá skutečně velikánská veselice. Samozřejmě v rámci pondělního olympijského studia uvidíte ještě jednou olympijské ozvěny. A ještě jednou tedy ve stručnosti si přiblížíme ty, kteří by měli zasáhnout dnes do bojů v Naganu. Jiří Magál a Petr Michl se zcela jistě zúčastní 50 mužů volnou technikou. Uvidíme, jak Lubomír Buchta a Lukáš Bauer. Další a poslední česká účast v dnešních bojích, již to mnohokrát zmiňované a mnohokrát skloňované finále hokejového turnaje mezi Českou republikou a Ruskem. Jsme zpátky v olympijském studiu, takže před námi je summary toho předchozího 15. dne. Držte palce a buďte dobře naladěni. Vydržte s námi až do rána. Sobota 21. února, 15. den 18. zimních olympijských her v Naganu. Definitivní tečku za svým programem dnes udělali sjezdaři. Muži jeli v Shigakogen slalom. Marcel Maxa se na svah vrhl velmi zantně, ale trať byla plná nástrah. Moc důvodů k radosti neměli ani biatlonisté, kteří běželi štafetu na 4x7,5 kilometru. To hokejisté, ti jsou ve velké pohodě. Dnes odpoledne lehce potrénovali v hale Big Head. No a svoje olympijské účinkování před malou chvílí ukončil tady v ledovém korytu dráhy v Izunakogen také čtyřbob pilotovaný Pavlem Puškárem. Sjezdaři uzavřeli svůj program na olympiádě dnes se na Mount Jakebitaj v pohoří Shigakogen slalomem mužů. Za drobného sněžení, ale na perfektně připravené trati se čekal velký souboj Rakušanů s Nory. Tady je Sedvou Kiminovu Kimura domácí miláček a Alberto Tomba, od kterého se tady hodně čekalo. Tady je vedoucí muž světového poháru ve slalomu Tomas Sikora. Na slalom mužů se přijel podívat i japonský císař. A byl zvědavý především na tohoto muže se dvojkou startujícího Kimirobu Kimuru. 27letý Japonec, 12 let už je v reprezentaci. Byl největší nadějí Japonska tady na sjezdařských tratích. Naposledy získal ve sjezdovém lyžování pro japonskou olympijskou medaili před 42 lety v Cortině d'Ampezzo Chiharu Igaya. Tady vidíme velice zajímavý záběr z kamery, která byla umístěna ve slalomové brance. Kiminobu Kimura projel cílem prvního kola v čase 56-53. První kole to stačilo na 10. místo. A se šestkou startoval Alberto Tomba. 31letý italský fenomén, který tady chtěl zakončit svoji kariéru nějakým výrazným výsledkem a čekal se to především ve slalomu, nebo jeho šance byly v této disciplíně největší. Vyhrál jeden ze slalomů světového poháru letošní sezóně, bylo to ve Schladmingu, ale první kolo mu, jak můžete vidět už podle mezičasu, nevyšlo přesně podle jeho představ. Možná byl i trošku otřesen potom pádu včera v obřím slalomu. Přestože neměl na trati žádný vážnější problém, tak ztrácel v podstatě po celé délce trati. A časem 57.00 skončil v prvním kole 17. Tady je velká rakouská naděje, Tomas Sikora se startovním číslem 3. 29letý
slalomář, který má předky, kteří pocházejí z Čech, z České republiky. Má na svém kontě už 10 vítězství ve světovém poháru. Všechny jsou právě ze slalomu. A vidíte jeho mezičas na Jágeho, který startoval před ním, byl o vteřinu rychlejší. Sikora dokázal letos vyhrát slalom v Kitzbühelu, tedy ten druhý slalom, který se jel jako náhradní za zrušený závod. A Sikora zvládl první kolo velmi dobře, všimněte si toho krátkého záběru. 55.06 a bylo to v prvním kole nejlepší. Tady se vydal na trať jeho krajan Tomáš Stangasinger se startovním číslem 4. Ten vyhrál v Kitzbühelu právě ten klasický slalom, který tam byl podle FISového kalendáře naplánován. Stangasinger je velice elegantní jezdec. Jeho jízda je velice srovnaná. Tady měl na Sikoru ztrátu 56 setin. Spodní část projel tak, jak jsme u něho zvyklí, tedy bez jakýchkoliv problémů. Čas 55.63. V prvním kole to bylo čtvrté místo. A to jsou už závodníci Norska, od kterých se čekal velký útok ve slalomu. Tady se díváme na Ole Kristiana Furuseta. 31letého zkušeného slalomáře. Jsme viděli, že mezičas měl o 35 vteřiny horší než Sikora. Tam měl vážný problém na tom nejstrmějším úseku trati, se dostal trošku do zákonu, ztratil ten správný rytmus a samozřejmě ztratil i nějaké ty setinky, ale dokázal se znovu dostat do výborného tempa a v tuto chvíli byl druhý, nakonec skončil v prvním kole na třetím místě. Se startovním číslem 7 startoval Hans-Peter Buras. Těmi červenými vlasy je to jeho záliba, to barvení vlasů. Je to mladík v norském týmu, je mu 22 let a má kolem sebe dobré a zkušené učitele, kteří mu v mnohém místě poradí. A tady na Mount Jakebitaj předváděl Petr Buras už v prvním kole výborný výkon a to hlavní ještě mělo přijít. Kolo tedy Hans-Peter Buras dokončil na druhém místě v čase 55.28. S dvanáctkou vyrazil další z toho vynikajícího norského týmu Tom Stiansen. Je mu 27 let, žije v Oslu. Řekněme si, že Norové od roku 89 do roku 97 dvakrát zvítězili ve světovém poháru, nebo jeden z jejich závodníků,
a mají 3 olympijské zlaté medaile a 5 titulů mistrů světa, tedy tým jako hrom. Tom Stiansen skončil v prvním kole na 5. místě. Tady se můžeme podívat na pořadí. Po prvním kole tedy rakousko-norský souboj, do kterého už se nečekalo, že by mohl někdo jiný promluvit. Tady je po prvním kole druhý Hans-Petr Buras. Jeho kolega Oleg Christian Furuset a vedoucí po prvním kole Tomas Sikora. Samozřejmě tlak je obrovský na závodníky před druhým kolem, protože nesmí udělat chybu a musí jet na hranici rizika. Tady se díváme na Kiminobu Kimuru, domácího závodníka, který se pustil na trať druhého kola. Na trati bylo postaveno 65 branek v obou kolech. Kimura dokončil závod v čase 1:52.15, nakonec skončil na 13. místě. Christian Mayer měl už před tímto závodem bronzovou medaili v kombinaci. Po prvním kole byl sice 8., ale předvedl v druhém kole vynikající jízdu. Tady se díváme na ten mezičas, ta horní část ještě nebyla tak výjimečná, ale především v té spodní části předvedl excelentní výkon a posunul se na celkově 5. místo. Čas 1:51.09. Čtvrtý po prvním kole. Ne, pátý po prvním kole byl Tom Stiansen. Všichni byli zvědaví, jestli se Norům podaří sesadit z vedoucího místa Tomase Sikoru. Tady vidíme čas Christiana Mayera a Tom Stiansen už na mezičase zvýšil svůj náskok na 61 setin. Když Christian Mayer předvedl především v té spodní části skvělou jízdu a stále bylo ještě všechno otevřené. Nakonec to Tom Stiansen stihl, i když z toho náskoku už mu tolik nezbylo. Tady se raduje, nakonec skončil čtvrtý. Čtvrtý po prvním kole byl Thomas Stangasinger. Také od něho se čekal útok na ty nejvyšší příčky, protože startoval tady na olympijských hrách jenom ve slalomu a plně se na tu disciplínu soustředil. Tady jste viděli na mezičase, byl o 24 setin rychlejší než Tom Stiansen. Ale ta druhá část mu tak nevyšla. Čas 1:51.25. Nakonec 6. místo. A na startu už byli poslední 3 závodníci. Oleg Christian Furuset měl 17-setinový náskok na Stiansena. Je znám svojí bojovností. A předvedl to i v tom druhém kole, tady na jaké bytaj. Je to skutečně velký bojovník. Na mezičase měl na Stiansena už náskok 68 setin.
ani v té nejobtížnější části tratě na tom nejprudším kopci chybu neudělal. Ten závěr už pro závodníka jeho formátu nemohl být žádným problémem. A Ole Christian Furuset v tuto chvíli první v čase 1.50.64. Nakonec, to ještě uvidíme dál, získal stříbrnou medaili. Sedmičku měl druhý po prvním kole Hans-Peter Buras, nejmladší člen norského týmu. Jak se ukázalo, muž bez nervů. Předvedl totiž v tomto druhém kole jízdu na hranici možností s maximální možnou mírou rizika. Na mezičase jeho nástup na Furuseta byl 58 setin, ale především ta spodní část, tady to můžeme vidět, že jel skutečně na pokraji pádu, ale tato taktika hop nebo trop se mu vyplatila. Všimněte si toho přesného vedení lyží. Hans-Peter Buras s obrovským náskokem byl první v tuto chvíli. Náskok byl vteřina a 33 setin a čekal na Tomase Sikoru. Tady je vedoucí závodník po prvním kole Tomas Sikora. 22 setin měl náskok na Burase. Všimli jste si tam, hned po startu měl drobný problém. Pravděpodobně z přemíry snahy a možná ho to poznamenalo i v průběhu jízdy. I když Sikora je velice zkušený závodník, je 190 cm vysoký, takže by se mohlo zdát, že bude mít problémy se srovnat mezi ty slalomové brány. A tady přišla vážná chyba, dostal se do záklonu, ztratil ten rytmus a už se mu nepodařilo ho najít zpátky. Takže můžeme si říct, že se Tomasovi Sikorovi nepodařilo udržet tu vedoucí pozici z kola prvního. Nakonec přes veškerou snahu skončil až na třetím místě a zlato si tedy z olympijského slalomu odváží tento muž, Hans-Peter Buras. Tady je obrovská radost celého norského slalomového týmu. Zlato Buras, stříbro Furuset a bronz potom Tomas Sikora. Tady to máte na titulku, dále pak čtvrtý Stjansen, pátý Christian Mayer a šestý Tomas Stangasinger. Mezi prvních šest závodníků se tedy srovnali zástupci pouze Norska a Rakouska. Náš Marcel Maxa po velmi slušném výkonu v prvním kole, kde obsadil 25. místo, nakonec druhé kole nedokončil a potom smolném startu v kombinačním sjezdu tedy nebude klasifikován ani ve slalomu. Tady se ještě díváme na studii prvních tří z olympijského slalomu. Vlajkou. Vítězný Hans-Peter Buras ještě nevyhrál žádný závod světového poháru, ale tady na olympiádu se skvěle připravil a získal zlato. Stříbrný tedy Ole Christian Furuset, bronzový potom, možná největší favorit tohoto závodu, Tomas Sikora.
Sobota byla na 18. zimních olympijských hrách závěrečným dnem také pro biatlonové disciplíny. V Nozawa Onsen se dnes běžela mužská štafeta na 4x7,5 kilometrů. K hlavním favoritům patřili Němci, se startovním číslem 4 rozbíhali jejich štafetu Rico Gross. Dalšími biatlonovými velmocemi jsou nejen v této sezóně, tam se 16. byl náš Petr Garabík. Norové, ti měli v dnešním závodě startovní číslo 1 a Rusové trojku. Očekávali se také velice slušné výkony od Bělorusů. Čekalo se, co předvedou Rakušané. My jsme samozřejmě byli zvědaví na českou reprezentaci, kterou reprezentovalo kvarteto Petr Garabík, Zdeněk Vítek, Jiří Holubec a Ivan Masařík. Tady vidíme úvodní chumel biatlonistů, kteří samozřejmě až do první střelby jezdívají většinou pospolu. Tady je vidíme pěkně vedle sebe vyskládané na první střelbě v leže. Všech 18 jich střílel najednou a jako jeden z prvních nebo vůbec první odstřílel náš Petr Garabík, ale protože měl až stav, který byl hodně vzadu, tak nebyl samozřejmě na tomto mezičase první, ale vedlo se mu velice dobře. Nicméně v běžeckém úseku na běžeckých tratích ztrácel nejen on, ale i většina dalších našich reprezentantů, takže ten závod se dnes pro nás nevyvíjel vůbec dobře. Sledujeme vedoucí kvarteto, které táhne Němec Rico Gross, za ním byl Rus Pavel Muslimov, vepředu se překvapivě drželi také Slovinci, tady Rico Gross už s maličkým náskokem přijíždí do cílové rovinky, aby předal do druhého úseku štafetu svému kolegovi a krajanovi Petru Zendelovi. Mimochodem Rico Gross zajel vůbec 8. nejrychlejší čas ze všech účastníků dnešní mužské štafety. Němci předávali jako první, jako druzí Lotyši, to bylo poměrně velké překvapení. Na té předávce předal Oleks Maluhins Ilmarsu Bricisovi. Lotyši ale dokázali už ve sprintu na 10 kilometrů, že přijeli do Nagana skvěle připravení. Ve sprintu na 10 kilometrů obsadili zásluhou Maluhince a také na Kumse 5. a 6. místo. To je Petr Zendl na první střelbě v leže. Na tento stav přijel jako vedoucí závodník startovního pole. Náš Petr Garabík předával Zdeňku Vítkovi až na 16. pozici. To bylo už v úvodu obrovské zklamání. Petr Garabík slušně střílel, ale velice špatně běžel. Těžko říci, zda měl špatné běžky, špatně namazáno, nebo zda prostě v Naganu neměl tu potřebnou formu, která by stačila na to, abychom se měřili se světovou špičkou. Vždyť jsme letos dokázali vybojovat 6. místo ve štafetě na světovém poháru v Ruhpoldingu. Vidíte nového vedoucího závodníka, kterým se na druhém úseku s číslem 3 běžící zkušený Rus Vladimír Dračev, který se dokázal dostat před Petra Zendela, ale ten mu to při této střelbě ve stoje oplatil. Němci vedli, druhé bylo Lotyšsko a Rusové, protože Dračevovi nevyšla ta střelba, se propadali. Na druhém úseku odvedl fantastický výkon Ilmar Zbricis a já už vám teď dopředu prozradím, že zajel vůbec nejrychlejší čas z celého startovního pole, které čítalo 18 štafet po 4 lidech. Tady vidíte, které klestoupání, dokonce Zbricis předstihl Petra Zendela, ten se ale chytil do háku a nedovolil Bricisovi, aby mu ujel. Mimochodem Zendel zajel 3. nejrychlejší čas ze všech, takže tady vidíme 2 z těch, kteří dnes udávali tón ve štafetě. Ovšem Lotyši měli tu smůlu, že na 3. úseku měli muže, který nedosahuje kvalit svých kolegů, jmenuje se Gundars Upeniex a bylo jen otázkou času, kdy ho jeho soupeři pozlobí a předstihnou. Za Německo běžel na tomto úseku Sven Fischer, který sice přebíral štafetu jako druhý, ale hned se zakousl do svého protivníka. My jsme si ani příliš nepohoršili, ani příliš nepolepšili. Vítek předával Holubcovi na 17. příčce, takže jsme ještě o jednu příčku klesli a to bylo obrovské zklamání. Tady Serg Tarasov, který reprezentoval Rusko, pořadí Lotyšsko, Německo, Rusko, Bělorusko, Norsko a Finsko. Dopředu se začali tlačit Norové, kteří byli podle mnohých odborníků hlavními favority ve štafetě na 4x7,5 kilometrů.
Norové přidávali na první úseku na šestém místě, pak na pátém, postupně se zlepšovali. Dag Bjerdalen přebíral do třetího úseku štafetu už jako čtvrtý. Vidíte, že Sven Fischer se dokázal velmi rychle odpoutat od Lotyše Upeniekse, který před touto střelbou v leže, tedy první na třetím úseku, ještě držel druhé místo pro Lotyšsko. Třetí doběhl na střelnici Sergej Tarasov, reprezentující Rusko, muž, který na té poslední olympiádě v Lillehammeru získal všechny tři medaile, které lze získat, zlatou, stříbrnou a bronzovou. Ze štafety měl medaili stříbrnou. Němci zase vyhráli oba poslední štafetové závody na dvou posledních olympijských hrách, jak v Albertville, tak v Lillehammeru. Tady vidíte problémy, které byly očekávané u Gundarse Upeniekse, tomu vůbec nevyšla ta střelba a postupně se začal propadat. Vidíte nový druhý tým v průběžném pořadí, kterým se stalo Bělorusko. To výtečně reprezentoval na tomto úseku Alexander Popov, nesmírně zkušený biatlonista, zlatý medailista ze štafety z roku 1988 z Calgary. Lotyšsko kleslo na třetí místo, těsně za něj se dostalo Rusko. Takové bylo průběžné pořadí po první střelbě na třetím úseku. Sven Fischer odvedl skvělou práci na těch 7,5 kilometrech, jak v běžecké části, tak na střelnici, a v podstatě dostal Němce do dost výrazného trháku a náskoku, který vlastně narostl nakonec až na celou minutu. Sven Fischer nedosáhl v individuálních závodech takových výsledků, jak mnozí čekali, především on byl zklamaný. Dnes si to všechno vynahradil ve štafetě. Sven Fischer zajel 9. nejrychlejší čas, ale to bohatě stačilo na to, aby Němci útočili na zlato. To je Alexander Popov, stále ještě držící druhou pozici pro Bělorusko, za ním už v dohledu Rus Sergej Tarasov. Tady střílí ve stoje a velice dobře a rychle Sven Fischer, rychle opouští střelnici a v těchto fázích začal zvyšovat svůj náskok, který byl na předávce dokonce přes jednu minutu. Dopředu se ale začali tlačit pomalu, ale jistě Norové, i když Dag Bjerndalen nepodal na tomto úseku žádný oslnivý výkon, zajel až 40. nejrychlejší čas. Tady předávka mezi Němci, na poslední úsek se vydal nesmírně zkušený 30-letý Frank Luk, majitel 7 zlatých medailí ze světových šampionátů a také jednoho zlata ze štafety z Lillehammeru. Druzí předávali Rusové, víte, že ztráceli minutu 10 vteřin, což byl obrovský náskok. Na třetím místě předávali Bělorusové, to je Vadim Sašurin z Běloruska, čtvrtí Norové, kde byla ta předávka mezi bratry. Dag předal Ole Einarovi, čekalo se, co Ole Einar provede s tím náskokem svých soupeřů, protože Ole Einar Bjerndalen, kromě toho, že tu vyhrál sprint v Nozava Onsens v rámci olympijských her, tak především a hlavně předváděl naprosto nedostižné běžecké výkony. Tam jste viděli, že v tuto chvíli po první střelbě v leže už Ole Einar Bjerndalen předstihl Vadima Sašurina z Běloruska a dostal se poprvé v průběhu závodu z hlediska norské štafety na třetí, tedy bronzovou příčku. Pořadí Německo, Rusko, které stlačilo ten náskok Franka Luka už pod minutu, třetí Norsko, čtvrté Bělorusko. Tady vidíme moment, kterak Ole Einar Bjerndalen předjel na trati Viktora Majgurova, což není vůbec špatný běžec, naopak špičkový. To nejlépe vypovídá o kvalitách Ole Einara Bjerndalena a v tuto chvíli dotlačil norskou štafetu tento fenomenální biatlonista už na druhé, tedy stříbrné místo. Frank Luk dělal, co mohl, aby nestratil příliš mnoho ze svého obrovského náskoku, ale nakonec se na něj Ole Einar dostal až na dohled 20 vteřin, nicméně Frank Luk dovezl nejen vlajku Německa, ale především zlatou medaili jako finishman této biatlonové štafety na 4x7,5 kilometrů. Na zlatém, tedy prvním místě, druhý Ole Einar Bjerndalen a s ním celé norské kvarteto na stříbrné příčce. Třetí Rusko, to znamená, že nastupních vítězů se vedle sebe seřadili všechny hlavní světové mužské biatlonové velmoci.
Nám se tento závod hodně nepovedl, trošičku napravil ten konečný dojem, ale opravdu jenom velmi málo Ivan Masařík. Díky 24. nejrychlejšímu času posunul naši štafetu ze 16. na konečné 14. místo, ale to nelze hodnotit jinak než jako zklamání. Ženy byly 6., naši muži až 14. I když je ta špička obrovsky vyrovnaná, tak jsme čekali, že bychom se měli vejít do první desítky. Konečné pořadí Německo, Norsko, Rusko. Tolik alespoň na medailových příčkách a to je také tečka za biatlonovou částí 18. zimních olympijských her. Biatlon se samozřejmě odehrával v tomto areálu Nozava Onsen, který ovšem s biatlonem končí, celý areál bude rozebrán a opět se tu budou věnovat pouze sjezdovému lyžování, po případě běhu na lyžích. Ke svému prvnímu medailovému rozuzlení došel hokejový turnaj zimních olympijských her. Uvertúru před velkým finále, které zítra sehraje náš výběr proti Rusku, obstarali týmy Finska v modrém a Kanady. Bojovali totiž o bronzové medaile jako poražení semifinalisté. Kanaďané měli určitě větší problémy s tím najít motivaci. Ovšem na druhé straně Finům chyběl Teemu Selänne, který se ještě před zápasem rozcvičoval, ovšem ze souboje ho vyřadila poraněná třísla. Finové znovu skvěle zvládali přesilovky. Ve čtvrté minutě přihrál na Jariho Kuriho Mika Nieminen a Finové vedli 1-0. Bylo to při vyloučení Steva Eizermana a na využití první přesilové hry v utkání stačilo Finům pouhých 11 sekund. Jari Kuri, který se tímhle zápasem loučil s finskou reprezentací, tak otevřel skóre a pro Finy tak typickým způsobem, tedy v přesilovce. Kanaďané ovšem nechtěli odjet z Nagana bez medaile a tak zatlačili svého soupeře a podařilo se jim vyrovnat. V 17. minutě nakonec Rod Brindamour dorazil tu několikrát vyraženou střelu, kterou předtím skvěle likvidoval Ari Sulander. Jenomže finská odpověď přišla za méně než minutu. První útok, ve kterém chyběl Selänne, ovšem nahradil ho Ville Peltonen, dokázal sehrát vynikající kombinační hru. Saku Koivu přihrál na Jireho Lehtinena a ten ještě v závěru první třetiny vrátil Finsko do vedení. Koivu překrásně obešel Scotta Stevense. A dokázal najít před brankou Jireho Lehtinena. Znovu se tedy dal dohromady ten vele úspěšný útok, který už kdysi hrával ve finské 18, ve 20 a který rozhodoval při tom slavném finském vítězství na mistrovství světa. Kanaďané tentokrát využili k vyrovnání přesilovou hru. Wayne Gretzky předvedl jednu ze svých geniálních přihrávek a Brandon Shanahan ve 23. minutě znovu srovnal skóre utkání. Také Wayne Gretzky se při tomhle utkání loučil s reprezentací Javorového listu, už těžko kdy oblékne dres kanadského reprezentačního výběru. Kanaďané potom měli několik dalších vynikajících příležitostí, ovšem ve finské brance stál skvělý Ari Sulander. Jenomže tohle byla akce, při které Finové se dopustili hned dvou přestupků. Branka sice uznána nebyla, ovšem na trestnou lavici putovali současně Raimo Helminen za nebezpečnou hru vysokou holí a Ville Peltonen za nedovolené bránění. Kanaděnům tedy začala dlouhá přesilovka 5-3. V ní se však znovu blízko Ari Sulander. Do finské branky tentokrát nenastoupil Jarmo Milis, který prý poté, kdy schlédl vynikající výkony Dominika Haška, požádal trenéry,
o to, aby mu bylo umožněno to poslední utkání neodehrát na ledě. Arisu Landerho skvěle zastoupil. Navíc v závěrečné třetině při další přesilovce si vybral slabší chvilku Patrick Roy a Ville Peltonen, hrdina finále mistrovství světa, kdy hat-trickem získal pro Finsko jediný, zatím jediný titul mistru světa, tak tady ukázal, že umí být střelcem nejen zlatým, ale i bronzovým. Takhle překvapil Patrika Roa v kanadské brance a Finové znovu vedli hned v úvodu závěrečné části po 17 sekundách od začátku třetí třetiny, tedy Ville Peltonen po třetí a tentokrát definitivně poslal finské lvy do vedení. Kanaděné to v závěru zkoušeli, snažili se přetlačit Finy silou, snažili se je přehrát kombinací. Nakonec odešel Patrick Roy na střídačku a Kanada hrála v 6-5. Jenomže ani přítomnost Wayna Gretzkyho, ani síla Erika Lindrose, ani technické kousky, které předváděl Theo Fleury, Kanaděnům nepomohly. Kanada prohrála svůj boj o bronzové medaile, Finové zvítězili 3-2. Radoval se i Teemu Selänne, který v tom posledním zápase už nemohl pomoci svým spoluhráčům. Radost měl pochopitelně i Hannu Aravirta, finský trenér. Znamená to tedy, že všechny medaile z naganského turnaje století si odvezou evropské týmy. Amerika skončila ve čtvrtfinále, Kanada potom na čtvrtém místě. Finové vybojovali bronz. Wayne Gretzky se tedy své vytoužené olympijské medaile nedočkal a jeho loučení s mezinárodní scénou bylo smutné. Finové tedy převzali medaile s rukou Reného Fázla, s rukou Richarda Pounda a jsou tedy prvními medaily olympijského turné. České hokejisty čeká zítra možná nejdůležitější utkání v historii našeho hokeje a tak měli na dnešek naordinován jenom lehký trénink v hale Big Head. Tak já si myslím, že ta příprava bude podobná jako na tu Kanadu a Ameriku, že dneska jsme si lehce zatrénovali a večer máme schůzi a ráno staneme, najíme se a půjdeme na ten zápas a připravíme se samozřejmě na to dostatečně, aby jsme ten výkon předvedli, protože je to rozhodující zápas a takovou šanci už asi mít nebudeme, takže se na to připravíme výborně, si myslím. Porada hráčů s trenéry bude vypadat asi jinak než před čtvrtfinále a semifinále. V čem se podle tebe změní náš taktický plán? Rusáci jsou daleko lepší bruslaři a daleko lepší technici, takže budeme co musíme vymyslet. Asi se s ním budeme snažit hrát víc do těla, protože to oni moc nemají rádi a tak nějak je rozhodit a samozřejmě hrát zabezpečení obrany, no, tak si myslím, že bychom měli velkou šanci. To je základní otázka, odstoupil jsi z minulého zápasu, nestrénoval jsi dneska, budeš hrát v finále? No, budu hrát, no, já jsem měl dvonobli, jenom 3 minuty do konce toho overtimeu a já jsem si to znova trošku vykloubil, tak jsem šel do kabiny a oni mi na to dali let a teď dneska je to o dost lepší a doufám, že zítra budu moc nastoupit. Čím je problém v tom poraněném lokti? A se mi to, ty vaziva se mi, jsem mi prostě velmi vykloubil loket. Dá se s tím hrát nebo omezuje to nějak pohyb? Tak omezuje to pohyb, nemůžu dělat věci, které bych tam rád dělal, ale na druhou stranu zastane tak hrozný. Včera to vydrželo skoro celý zápas, místo 3 minut a doufám, že to zítra zase taky vydrží. Chceme ten zápas vyhrát a uděláme pro to maximum a ve Vídni jsme si říkali přesně to samé, jednou jsme ve finále, nemusí se to opakovat, musíme vzdat všechno a ten zápas vyhrát a já myslím, že to bude něco podobného. Změní se nějak náš taktický plán na zápas s Ruskem proti tomu, co jsme hráli s Kanadou? Já myslím, že ne, že budeme hrát tak, jak jsme hráli tady na tom turnaji a já myslím, že odvedem parádní práci a že tu zlatou medaili vyhrajeme. Musíme hrát úplně stejně, jak jsme hráli první zápas proti nám. Dali nám sice 2 góly během 10 sekund, ale to se nebude opakovat. To musím říct, že bylo štěstí a z těch šancí, co jsme si vypracovali, musíme dát víc gólů a já myslím, že
s jedním gólem se těžko vyhrává, že když jich dáme víc, 3, 4, 5, takže ten zápas vyhrajeme. Určitě jsme věděli, že tohle bude velký turnaj, jako všichni asi, a věděli jsme, že budou rozhodovat maličkosti v zápasech, a myslím si, že včera v tom zápase to opravdu došlo až na ty trestní střílení a to přišlo úplně tak samo. Myslím, že nikdo se o tom nebál, jestli se někdo bude držet, ale já si myslím, že tomu to ukázalo, že drží pohromadě a že právě proto, že máme samozřejmě štěstí a nejlepší brankaře v bráně, tak že to takhle vyšlo. Co už jste stačili vstřebat za zážitky z domova? No tak určitě ty faxy, jako strašně všem moc děkujem. Je jich tolik, že ani to tam vždycky pročítáme si všichni hráči a to. Strašně moc děkujem všem a tam jsme narazili na fax od prezidenta republiky. A jako je to perfektní, no, takový, říkám, od kluků, kterým je 7, 6 let, od já nevím, starších lidí, od všech, že to všichni sledujou, že sdělujem, že moc krát děkujem, jak fandě, a doufáme, že to ve finále vyjde. No. Tobě prý faxoval tvůj zubař, aby si přivezl zlato, že ho budeš potřebovat na zuby. No, takový srandičky nějaký. Všichni přemýšlejí, jak budeme bránit Pavla Bureho. Bude tento bod plánu nějakým výlučným bodem, anebo to bude součást celé taktiky týmu? Oni nemají jenom jednoho Bureho. Jemu se to povedlo teď v tom utkání. Věříme, že už vystřílel všechno, co tady měl na tom turnaji, nebo že se nám to podaří aspoň podstatně zmírnit tu jeho produktivitu. A jak jsme se přesvědčili, my jsme se hodně připravovali vlastně na Bureho, na Fjodorova a na Kamenského a na tyto typy rychlíků. A nakonec v tom utkání rozhodl bratr Bureho Valery a Žamnov a ta hrozba opravdu může přijít odkudkoliv, včetně samozřejmě obránců, kteří jsou velice ofenzivní, dokáží velice dobře vystřelit v přesilových hrách, takže ta příprava musí být zase komplexní. V tom obrovském nadšení a prožívání už teď toho úspěchu, který jste dosáhli, a zároveň v té přípravě na finále by neměla zaniknout jiná vážná věc. A sice musíme se jednoho z trenérů našeho týmu zeptat, jestli má připravené holení a jestli je připraven splnit sázku, kterou dal před odjezdem na zimní olympijské hry. Tak já jsem doufal, že se na to zapomene, ale samozřejmě okamžitě včera po utkání už se tam v kabině vypuklo, takže se nedá uniknout. A teď se samozřejmě jenom čeká na to, kdy se to vykoná. Abych se rád dostal tady odsaď Japonska pryč, tak bych to rád udělal až doma. Protože nevím, jak by jsem prošel bez fousu při pasových formalitách. Takže nerad bych si tady prodloužil pobyt do té doby, než mi zase doroste knír. Takže stane se to někde, možná nad mořem, nebo možná se to stane někde za celnicí v Praze, nevím. Na dráze Spirál v horách Izuna Kogen. Vysoko nad Naganem končili dnes svoji soutěž bobisté. V závodě čtyřbobů za stálého sněžení a nepříjemného nárazového větru si vedli dobře naši. Patřili k nejlépe startujícím posádkám z celého světa, ale v cíli to tak slavné nebylo. I když vzhledem k materiálu, který měli k dispozici, bylo lze pokládat jejich 13. místo za dobré. Bitva v první šestce byla skutečně neúprosná. Velice překvapili Francouzi, čtyřbob pilotovaný Bruno Mignonem, který byl po dvou jízdách až na 6. místě. Ale v poslední třetí jízdě Francouzi skutečně zabrali a nakonec dosáhli na bronzovou medaili. To ale všem dramatům ještě nebyl konec. Tady si francouzský čtyřbob dojíždí do cíle. A Francouzi jásají, i když zatím ještě nevěděli, jaká medaile je čeká, nebo jaké umístění je čeká, protože o 3. až 5. místo se dělili před touto poslední jízdou hned 3 boby. Bob Velké Británie pilotovaný Seanem Olsenem, Bob Spojených států pilotovaný Brianem Scheimerem a Bob Švýcarska 2 pilotovaný Christianem Reichem. Nakonec nejúspěšnější, nejrychlejší z této trojice byl Bob Velké Británie číslo 1, který pilotoval Sean Olsen. Tento Bob zajel na 1/setinu vteřiny, stejný čas jako Francouzi, a tedy i Britům patří bronzová medaile.
Bob Švýcarska 1 byl po dvou jízdách na druhém místě. Měl nepatrný náskok před posádkami na třetím až pátém místě. Ale zkušený pilot Markus Rohner nakonec dokázal tento bob řídit takovým způsobem, že i vzhledem k tomu, že neměli úplně nejlepší start, tak stále na mezičasech získávali. A i když v této poslední třetí jízdě už nebyli tak rychlí jako v jízdě předchozí, součtu jim to stačilo o 0,05 vteřiny ke druhému místu. Jasným favoritem od první jízdy byl čtyřbob Německa ve složení Christoph Langen, Markus Zimmermann, Marco Jakobs a Olaf Hampel. Před touto jízdou vedl o 68 setin vteřiny. A dobrou jízdou si dokázal tento náskok udržet i v té poslední třetí jízdě. Jak jistě víte, závody čtyřbobů byly o jednu jízdu kvůli nepříznivému počasí zkráceny. Takže dokázal si udržet toto vítězství a nakonec zvítězil o 60 setin vteřiny. Tady máme závěrečné pořadí první šestky. Je jasné, že se dávají dvě bronzové medaile. Zlato si odvážejí Langen, Zimmermann, Jakobs a Hampel z Německa. Druzí jsou Švýcaři a třetí společně Britové a Francouzi. Jak se z vašeho hlediska povedl ten poslední olympijský start? No, oba starty byly dobrý, co jsme měli dneska, a vidět, že jsme měli dobrou přípravu, že jsme se na to opravdu připravili, o čem svědčí naše starty, a hold materiál už není v naší moci, takže si myslím, že to 13. místo, to je super, to je maximum, co jsme asi mohli tady udělat. V čem je takový rozdíl v materiálu mezi vámi a vašimi soupeři? No, já si myslím, že bob ani kudly nemáme takový, aby se dali srovnat s těma nejlepšíma, protože když uděláme nejlepší start ze všech a dole jsme 16. třeba, tak to asi o něčem svědčí, no. Vaše pocity z jízdy? No, jízda byla dobrá, jako pušky udělal, co mohl, takže všechno záleželo na pilotovi, že jo. A pilot sám to vidí, jak podařilo se najít ideální lineu dnes? No, já už dneska jsem byl takový trochu rozpací, že jsem si nepamatoval, jak mám jet. Něco vysoko, něco nízko, prostě už jsem měl trošku to v hlavě moc, že ty jízdy byly docela vyrovnaný, že a jo, povedlo se to. Ten druhý den se povedl super, škoda to prvního dne, že zašlo pršet, že jsme měli 17, že i ten start byl 5. nebo 4. dokonce, že tam jsme mohli taky vytěžit, ale já myslím, že jsme všichni spokojení, že kluci odvedli nahoře, co se dalo. Mě musí posadit někdo jiný, ale myslím, že to bylo super. Pořád se mluví o tom, že nemáme tak dobrý materiál jako ostatní. V čem je ten rozdíl? Tak ten materiál, to se skládá ze dvou základních věcí, že jo? Tak je to bob především a pak ty saně nebo ty nože, jak my říkáme. Rozdíl je v tom, že tohleto je třeba německý bob, čtyřka německá, která je malinko tvrdší než třeba americký boby nebo kanadský, že jo, nebo prostě těch výrobců už je víc dneska na světě a špičkový státy si dělají ty boby sami, nepoužívají sériový kusy jako my. Rozdíl je v tom odpružení a v použitý materiálu. Co nože? Nože, to je kapitola sama o sobě, že jo, tam špičkový týmy mají zase několik párů nožů, testují, mají na to dráhu svoji. My máme vlastně, dá se říct, dva páry nožů, které neustále jenom obměňujeme a s nima spokojený teda nejsme vůbec. U těch dvojek, tam jsme se trefili, že jsme koupili dobrou sadu nožů a tady se nám to u těch čtyřek nevede. Máte tedy pocit, že tenhle bob se nedá připravit tak, aby byl srovnatelný s těmi špičkovými? Tak je to bob, který už je vlastně víc než 5 let starý a jako ta příprava zřejmě ne. Dá se s ním vyhrát? To v žádném případě. Olympijský program v rychlobruslení na krátké dráze vyvrcholil třemi disciplínami. My se podíváme na nejdůležitější boje závodu mužů na 500 metrů. Budeme sledovat nejprve B finále, tedy souboj těch poražených semifinalistů, těch smutných mužů, kteří nepostoupili do boje o olympijské medaile. Mezi čtveřicí závodníků je také Dave Frstek z Nizozemska, čerstvý světový rekordman a jediný Evropan mezi osmičkou
semifinalistů, který ještě měl šanci zasáhnout do boje. Korejci si spravili na této trati chuť alespoň ve finále B, které vyhrál Chae Ji-hun právě před Davem Verstegem z Nizozemska. Andrew Gable, 34-letý veterán, který už je na svých čtvrtých olympijských hrách, skončil třetí, a Kim Dong-sun, zlatý ze závodu na 1000 metrů, skončil v B finále čtvrtý. Možná trochu zklamaný Dave Versteg čekal svou účast ve finále A. Do něj se probojovali hned dva Japonci, Hitoshi Uematsu a Takafumi Nishitani. Tenhle mladík, teprve 19-letý, byl velkým překvapením mužské pětistovky, ale podívejte, jak odstartoval. Nishitani má 63 a odstartoval skutečně skvěle, byl hnán zaplněným publikem kupředu. Nishitani už v semifinále atakoval světový rekord Verstega, který odolal, ale tady už nešlo o rekordy, tady šlo o olympijské medaile. Takhle skončil jeden z favoritů, Kanaďan Mark Gagnon, takže po nezdaru na tisícovce neuspěl ani na poloviční trati. No a pro Nishitaniho se rýsoval životní úspěch, poslední kolo, a Nishitani si jel pro zlatou medaili. Stříbro vybojoval An Yulong z Číny a bronz další Japonec Hitoshi Uematsu. Mark Gagnon byl zřejmě nejsmutnějším mužem v finále. Tahle japonská radost, vlastně dvojnásobná ze zisku zlata a bronzu, se asi nečekala. Ještě jednou rozhodující okamžik nezdaru Marka Gagnona. V jedné ze zatáček nezvládl své brusle a podklouzl. No a tady vítězné gesto mladíka z Japonska, který získal trochu překvapivě zlatou medaili. Finálovými boji také vyvrcholila tisícovka žen. Nejprve opět se budeme věnovat B finále, v němž se kromě domácí Japonky Teši Gavaraové představila Američanka Petersonová, Korejka Kim a Kanaďanka Isabel Charestová. Ta je v tuto chvíli na třetí pozici. Možná si pamatujete její nešťastný souboj z pětistovky, kde Čerestová bojovala o zlato, ale upadla, sestřelila Číňanku Wang. Ani jedna ze závodnic nedojela. A tak Čerestová si alespoň chtěla spravit chuť na tisícovce. Jenomže nepřešla ze semifinále do toho boje o zlato, protože udělala velkou závodnickou chybu v závěru jízdy. A tak alespoň B finále. Hnána zaplněným publikem, v němž tentokrát nechyběl ani prezident Mezinárodního olympijského výboru Juan Antonio Samaranč, jela skvěle Ikue Teši Gavaraová z Japonska. Pro tu byla finálová účast, alespoň v tom malém finále, velkým úspěchem. No a Isabel Čerestová jela na chvostu toho kvarteta závodnic a neprosadila se ani v tomto boji. Možná trošku už neměla o co hrát, o co bojovat. Její ambice byly rozhodně vyšší. Poslední kolo a vítězství v tomto malém finále si nakonec vyjela Amy Petersonová ze Spojených států. Druhá skončila Teši Gavaraová, třetí Korejka Kim a Čerestová na poslední příčce. Velké finále bylo korejsko-čínskou záležitostí. Objevily se tu dvě Číňanky s naprosto shodným jménem Yang Yang, tak tedy číslo 14 má Yang Yang s označením A, číslo 15 Yang Yang označením S. No a tuto dvojici doplnili Korejky Chun a Won. Yang Yang A překonala už
ve čtvrtfinále světový rekord. A jezdila v průběhu celé této disciplíny skvěle, byla největší favoritkou tohoto závodu. Viděli jsme, že od startu se poměrně dost taktizovalo, přeci jenom tisícovka už není sprinterská trať a tak se začíná většinou závodit až od poloviny závodu. Teď táhne celé to pole Yang Yang S. No ale tenhle poněkud pomalý prostředek finálové jízdy sliboval o to dramatičtější závěr. Tři kola do cíle, ve vedení dvě Číňanky a dalo se čekat, že obě závodnice budou nějakým způsobem spolupracovat. Samozřejmě oficiálně je týmová spolupráce, takzvaný team skating, zakázaný, ale v short tracku se to děje. Poslední kolo, stále skvělá pozice pro Čínu, jenomže Korea se nevzdávala. Podívejte se, jak to nakonec dopadlo. Yang Yang A se snažila ještě na té cílové fotobuňce předjet dotírající Korejku Chun, ale provinila se proti pravidlům a nakonec byla diskvalifikována, takže nezískala ani jednu z medailí. Zlato tedy putuje do Koreje zásluhou Chun, stříbro získala Yang Yang S a bronz další Korejka Won. Vrcholem soutěží v short tracku byla mužská štafeta na 5000 metrů. Tato trať byla rozložena do 45 okruhů, no a ve finále se sešly opravdu asi ty nejlepší štafety na světě. Italové trénují tuto disciplínu speciálně a jsou v ní velmi silní. Obhajovali olympijské zlato z Lillehammeru, ale měli zdatné soupeře v kanadském týmu. Tady byl jeden z rozhodujících momentů. Fabio Carta, nejlepší z Italů, upadl a vyřadil svůj tým z boje o olympijské medaile, alespoň o medaili nejcennější. Teď si skvěle vedli Kanaďané a za ně se stále zavěšovali Korejci. Na třetím místě čínská štafeta, teď se dostala na stříbrnou pozici, ale Čína v tom zbytku závodu také se nevyhla jedné velké chybě a tak se to nakonec vyvíjelo dobře především pro Kanadu a pro Koreu. Často se hovořilo v kuloárech o tom, že by mohl konečně padnout čas pod hranicí 7 minut. To by značilo nový světový rekord, který do této chvíle držela korejská štafeta, zlatá z mistrovství světa z Nagana z loňského roku, ale finálový závod, finálový souboj byl rozjetý velmi pomalu a tak už v průběhu té dlouhé a napínavé jízdy bylo jasné, že rekord překonán nebude. Stále bojuje zhruba 10 okruhů před koncem trojce štafet, ale teď už to neplatí. Obrovskou chybu tam vyrobil jeden ze členů čínské štafety a tak trochu na to doplatila štafeta korejská. Korejec se tam připletl, nestačil Číňana přeskočit a zlatá cesta se tak otevřela Kanaďanům. Korejci marně doháněli to manko, které se i hned vytvořilo. Trošku tím svitla naděje opět Italům na medaily. Italové jeli na čtvrté pozici, ale snažili se stíhat štafety, které měli před sebou, především čínskou. Tady vidíte Fabio Carta, ale čas utíkal velmi rychle, okruhy také. Italská štafeta by potřebovala možná ještě o kilometr navíc. Zlato pro Kanadu bylo v tuto chvíli na 99% jasnou záležitostí. Tři kola do konce, Kanada na prvním místě, na druhém Korea, na třetím Čína a na čtvrtém Itálie. Pro Itali by to byl obrovský neúspěch, kdyby nezískali v tomto závodě medaily.
A já už trochu předběhnu, když řeknu, že se jim to nakonec skutečně nepodařilo. Poslední kolo, Kanada se jede pro zlato, trochu symbolicky, jako poslední člen štafety nejsilnější Kanaďan Marc Gagnon, který v individuálních závodech tady neměl štěstí, tak se mohl radovat alespoň z této kolektivní zlaté medaile. Stříbro získala Jižní Korea, bronz Čína, rozhodčí nakonec nekvalifikovali ten pád jako pád, který by ovlivnil korejskou štafetu, a tak to dopadlo takto. Itálie byla bez medaile. Hale Whitering se ještě před závěrem soutěží v short tracku představili nejlepší krasobrusleři ze všech kategorií v závěrečné exhibici. To je výsada krasobruslení, v žádném jiném odvětví se sportovci mimo vlastní soutěže nepředvádějí. Podívejme se, kdo tu všechno byl. Takže nejprve Alexej Jagudin z Ruska. Ten sice exceloval na letošním mistrovství Evropy v Miláně, ale tady skončil až pátý. A teď už přehled závodníků na čtvrtých místech. Čtvrtí ve sportovních dvojicích byli Američané, Jason Dungen a Kyoko Inaová. Velice smutná po volných jízdách žen byla sympatická Ruska Maria Butyrská, letošní mistrně Evropy, na kterou zbyla také jenom čtvrtá příčka. Čtvrtí byli i Kanaďané, nejlepší severoamerický taneční pár, Shailene Bourneová a bronzovou medaili získala soutěži žen pro Čínu Lu Chenová, která se exhibici představila s rozpuštěnými vlasy a rozhodně jí to více slušelo. A tady už je třetí nejlepší taneční pár, který navázal na tu dobrou tradici francouzské školy, Marina Anisinová a Gendal Pejzerá. A hned za nimi držitel další bronzové medaile pro Francii. Mušketýr Filip Candeloro. Konečně se mu letos splnil velký olympijský sen. Jeho vystoupení bylo jako tradičně velký představení, velkou show. Otázka, zda by se ve volné jízdě něco podobného dolil k rozhodčím sedícím těsně za mantinelem. Ale exhibice samozřejmě probíhá v úplně jiné atmosféře. Možná proto jsou tak žádané a tak sledované.
po Filipu Candelorovi už přišli stříbrní medailisté a opět nejdříve ze soutěže sportovních dvojic Jelena Berežná a Anton Sicharulidze z Ruska. Stříbrnou medaili mezi ženami získala také Asiatka, i když v reprezentačních barvách Spojených států, Američanka Michelle Kwanová. Její vystoupení se líbilo, tleskal mu i japonský císař. A tady už je stříbrná taneční dvojice, stříbrný taneční pár. V poslední době věčně druzí Angelika Krylovová a Oleg Osenikov, samozřejmě z Ruska. No a teď už přehled zlatých medailistů z Naganské olympiády v kategorii sportovních dvojic. Získali zlato Oksana Kazakovová a Artur Dmitriev z Ruska. Naše sportovní dvojice Beránková Dlabola obsadila 15. místo. Teprve 15-letá americká školačka Tara Lipinská si z Nagana odveze zlatou medaili ze soutěže žen. Naše Lenka Kulovaná zřejmě zakončila svou kariéru 18. místem. No a tady už je zlatý taneční pár na píseň zpěvačky Madony, tančí Paša Griščuková a Jevgení Platov z Ruska, kteří po letošní sezóně odchází k profesionálům a uvolní tak své místo na světové špičce Krylovové s Ovsenikovem. Zapomněl říci, že stříbrný ze soutěže mužů Elvis Stojko nenastoupil, on se v té volné jízdě zranil. A tak se rovnou podíváme na nejlepšího muže krasobruslaře Iliu Kulika z Ruska. Rusové získali 3 zlaté medaile. A tady už je závěrečná děkovačka nejlepších světových krasobruslařů. A to se čeká ještě mistrovství světa. Česká olympijská výprava si z Nagana odváží 3 medaile. Věřil byste tomu před odletem na zimní olympiádu? No, je to obrovský úspěch, ty 3 medaile, a je vidět, že to chytilo za srdce i celou naši republiku. Musím se přiznat, že ve 3 medaile jsem příliš nevěřil. Počítal jsem, že jako když to všechno dobře dopadne, že to budou medaile 2. Takže máte teď pocit radosti, pocit uspokojení z celé té olympijské mise? Mám velmi dobrý pocit a ono je předčasné nějak v této chvíli, kdy člověk ještě pln emocí a všechno to vidí hodně zblízka, dělat nějaké konečné hodnocení olympijských her, to k tomu všemu si dojde, ale já bych chtěl říct, že ty olympijské hry nemají jenom tu dimenzi medailovou, ale že to skutečně tentokrát byl krásný, nádherný svátek mládeže a sportu a že se zapíšou do olympijské historie a vůbec historie světového sportu velice dobře. Hodnotíte umístění nebo hodnotíte spíš a oceňujete výkony? Jaký je váš osobní pohled? No, já si představuji, že sportovec, který se připravuje dlouhodobě a systematicky na takovou událost, je rozhodnut určitě podat co nejlepší výkon. Někomu se to zdaří lépe, někomu méně, a v žádném případě bych si nedovolil někoho zatratit za to, že mu to tady třeba nevyšlo. A já bych řekl, že vesměs výkony zde byly velice dobré,
v některých případech třeba jako i zklamání, ale to všechno ke sportu patří a i k olympijským hrám. Vnímáte úspěchy českých sportovců hodně srdcem? To se musím přiznat, že hodně. A třeba na hokejovém zápase jsem si jen tak pro legraci měřil puls a měl jsem 140 v některých momentech, přestože jsem seděl na lavici, takže to je, myslím, jako na tom znát, že to bylo hodně srdcem. Na který okamžik z Nagana budete nejvíc vzpomínat? No, těch nádherných okamžiků tady byla spousta. A mně se například líbilo, když jsem po cestě naganskými ulicemi se zastavil u výstavy těch dětských pohlednic, které vyšly ze soutěže o nejlepší dětskou kresbu k olympijským hrám v Naganu. Měli jsme tam také svého zástupce a teď jsem viděl, že ty pohlednice, které byly z toho obrázku udělány, že tam jdou na dračku, tak bylo to dojetí. Sledování pohlednice z Nagana vás zvou partneři českého olympijského týmu. Jak jsme zjistili, počasí tady v Naganu se mění s železnou pravidelností. Jeden den sněží, druhý prší a třetí je krásně. Podle tohoto pořadí tedy hádáme, jak bude zítra. A vychází nám to. Takto nějak vznikaly pranostiky. Jak vidíte, cestou do horského střediska Nozawa Onsen nám sněží. Ale nevadí, jsme přece na horách. A propo, dobrý den u další pohlednice z Nagana. Městečko Nozawa Onsen, asi 40 km od Nagana, vstoupí do sportovní historie jako místo konání soutěží biatlonistů na 18. zimních olympijských hrách. My jsme ovšem v tomto horském středisku opět spíše proto, abychom hledali zajímavosti mimo sportovní, pokud je v tom hustém sněžení a v té páře vůbec najdeme. Onsen znamená v japonštině horké prameny či lázně. A městečko bylo známým lázeňským místem už před 240 lety v éře Edo. Z té doby je mimo jiné i chrám Kenmei. Pod sněhovou přikrývkou uprostřed vzrostlých cedrů je i s okolními svatyněmi zvláště krásný. Nic neruší poetickou atmosféru tohoto výjimečného místa. A tak chvíli v naprostém tichu obdivujeme práci starých mistrů tesařů a řezbářů. Pára, která mě právě teď zahalila, je symbolem městečka. Pramenů, jejichž teplota dosahuje až 90 stupňů Celsia, je v Nozawa Onsen celkem 13. Obyvatelé jejich horkou vodu využívají vedle lázeňství i k účelům docela prozaickým. Ohřívají v ní vajíčka a zeleninu. V tradičním obchůdku s velkou nabídkou ovoce a zeleniny ochutnávám zdejší proslulou nakládanou zeleninu. V Japonsku vyhlášené jsou zejména zdejší nakládané kedlubny, zvané nozawana. Navštěvuji také nedaleký krámek se smíšeným zbožím. Má pro Evropana rovněž poetické kouzlo a nad to tady prodávají další krajový suvenýr. Tyto figurky holubů z kolečky jsou spleteny z proutí popínavé rostliny akeby, která jste v okolních lesích. Říká se jim hatogurama a jsou mezi Japonci oblíbeny pro svůj prostý půvab. Městečko, které je už 75 let také jedním ze známých japonských středisek zimních sportů, žije především z turistiky. Ulice proto lemují restaurace, lázně, ryokany, pensiony Minshuku i hotely v západním stylu. Před jedním z hotelů jsme natočili, kterak se tady uctivě chovají k hostům. No, mají se naši hoteloví zaměstnanci ještě mnoho co učit. Cestou ke sjezdovkám využíváme U-Road,
vlastně pojízdný a krytý chodník dlouhý neuvěřitelných 550 metrů. Vleků, sedačkových i kabinkových lanovek je v Nozawa Onsen a nejbližším okolí několik desítek. A tak jenom knižní průvodce po tomto středisku prozrazují, že ten vůbec první vlek tu nozavanští vybudovali své pomocí v roce 1950. Měřil pouhých 200 metrů. Sjezdovka Hikage a další lyžařské terény zůstaly naší kameře bohužel ukryty za sněhovými vločkami. Ale i tak jsem měl pocit, že lyžování v Nozawa